Tak jsme se dneska viděli na průjčku na kole, mělo být Azuro. Nějak se to nepovedlo. Oblačnost je taková nízká, tak doufám, že se to vybere časem. Tak jsme právě dorazili do polovičky naší trasy. Takže nezbytná údržba. No a výhled, na kolik se blíží ke konci, ujeli jsme nádherných 40 km.